vás v rychlý taktikulně, dneska v takovém přídavku na téma SDM 870, kterou nám zase poskytla firma Perun Arms. My jsme v tom minulém dílu, který byl asi před 3 týdny, jsme měli tu standardní dlouhou a měli jsme tu naprosto krátkou bez té pažby. Já si o sobě myslím, že ta krátká bez té pažby je až životu nebezpečná a osobně jsem neměl dobrý pocit ze střelby. Proto mě docela potěšilo, že se teď dostala teďka do ruky krátká s pažbou, která má tu hlavek zhruba o 3 cm delší než ta úplně krátká, ale furt je asi o nějakých 20 čísel kratší než u té super dlouhý. Opět se plní zásobníčkem ráže 12,76 na 5 nábojů. Oproti tomu původnímu kraťasu má stejně jako dlouhá dioptrický hledí, pěknou kovovou mušku, tu pažbu s těma návlekama, který se dají krátit po centimetru dílka, což si myslím, že spousta lidem bude vyhovovat. A ta hlavej návěcí v podstatě dává tu možnost dobře s nějakým stisněným prostoru s tou zbraní pracovat, což to úplně dlouho brokovnicí není vždycky úplně jednoduchý. To zpracování je stejný jako to SDM z toho minulého dílu. Jediné, co mi trošku vadí, že to podpažbí je stejný jako na té krátké a že já si tadyhle furt promačkávám o to vyústění toho zásobníku ruku, což mě chvílema bolí. Co je důležité u té pažby nebo u té pušky, když ji máte na popruhu, máte toho kraťase na jednoborovém popruhu, nedávat to, jak jste zvyklí útočí pušky přes levý rameno, ale dávat ten jednobodový popruh přes pravý rameno. Je to z toho důvodu, aby se vám dobře s tou zbraní pracovalo od pasu a abyste měli tu zbraň tak, že vám nikdo nemůže vzít. Já mám zbraň zkontrolovanou a když se podíváte, když by mi někdo tu zbraň chtěl vytrhnout a střelit mě s ní, tak mu to nepůjde, protože ten popruh to podrží. Když byste ji neměli na popruhu, tak při nějakým praní může dojít k nějaký vaší vlastní nehodě, což určitě nechcete, takže ten popruh i u té brokovnice může být výhoda. Když máte tu pušku, můžete jet nějaký obranný střehy, můžete ji mít pěkně u pasu, máte ji furt ve střelecké ruce, máte furt volnou tu slabou ruku, takže to otočení toho popruhu má svý nějaký opodstatní. My si to teďka ukážeme při střelbě, pak to ukončíme, dneska rychlá taktikulna, mějte se pěkně a uvidíme se zase za týden. Fantastický.